Enermax Liblusion LL30 je nová RGB ATX herní skříň vytvořena pro lidi s těmi nejnáročnějšími požadavky. S využitím liniového prvku je přední panel Liblusion LL30 ozdoben několika světelnými RGB pásky. Jejich součástí je odraz světla z vnitřního systému skrz otvory v horní a dolní části předního panelu. Chytrá konstrukce větrání na předním panelu kombinuje účinnost proudění vzduchu a krásu světla. Enermax exkluzivně předinstalovává jeden ventilátor ARGB v zadní části Liblusion. Unikátní čtvercový styl osvětlení ARGB a diamantově jasný odraz na zadním rámu osvětluje zadní část skříně a činí tak stylovější. Liblusion LL30 podporuje adresovatelnou synchronizaci osvětlení RGB se základními deskami s třípinovou hlavičkou. Uživatelé mohou programovat preferované světelné efekty pomocí softwaru základní desky. Navíc pro ty, kteří nepoužívají základní desky připravené pro ARGB, vestavěný integrovaný RGB hub umožňuje uživatelům ovládat synchronizaci osvětlení až na 6 adresovatelných zařízení RGB, a to pomocí ovládacího tlačítka na předním panelu skříně. Skříň má také dostatečný prostor pro špičkové komponenty a pokročilé chlazení. Nabízí 3 místa určená pro montáž kapalinových chladičů IO. Skříň podporuje radiátory o velikosti 120 mm až 360 mm, v závislosti na poloze. Skříň podporuje instalaci ATX, Micro ATX a Mini ITX desek a maximální délku grafické karty 375 mm. Na předním panelu se kromě tlačítka pro změnu RGB barev také nachází 2x USB 3.0 a 3,5 mm jack na sluchátka a mikrofon.